Jetzt nimmst du es nicht. Schau, der muss ein Blasen! Von dir, du Was haben wir noch? Are you in this room? Nee, ich glaube ja, dass... vidíš ty dveře, jak blikají? Proč je tady napsaný run? Tam ty dveře blikají. Je to zamčený. Pojďte semka, pojďte semka. Slyšíte to? Tady v tom... Tady si mám kameru? Tady by jsem to měl v těch dveřích, to bylo. Jo, what the fuck, holy shit. To je hejs. Okay. Can I see? Tamhle je. He's there. Vyfoďte ho někdo. Are you okay? Are you okay? What the Vypadá fuck? Okay. I'm out of this bitch. Musel jsi to pouštět. Pět to se na zanči. Hele, tohle to je fakt forbidden item pro Masona. Počkej, jestli toho dostane Slovenko. Ježiši Kriste. Don't even start. Už zase, vole. Tohle je voda krizení, já jsem se ani...
tak asi smůla.